Krásný den, vážení diváci. Dneska vítám ve studiu našeho hosta, paní Ivetu Ellerovou. Děkuji. Ahoj. Děkuji, ahoj. A když jsem přemýšlel, co ty vlastně všechno děláš, tak mi s tím budeš muset trošku pomoct. Děláš terapie, pomáháš teda lidem s různýma starostma, s otázkama. Co ještě teda všechno? Děkuju za představení, děkuju za pozvání a přeju hezký den všem i vám. Je to tady krásné, když jsem přijížděla, tak u nás na Moravě pršelo, bylo ošklivo a už cestou jsem říkala, no tak to je cesta jak na Karibik a tady nádherná modrá obloha. Ano, možná, že to tak vypadá a možná je to skutečnost, jako těžko říct, ale hele, mně to připadá úplně přirozené. Úplně přirozené, že ta škála, když to člověk třeba nahlíží zvenčí nebo přečte si na mých webových stránkách, a myslím, že tam nemám ani všechno. Co všechno děláš? No, tak si může říct, že to je hodně, ale mně to opravdu připadá naprosto přirozené. A jsi taková super někde žena v tom případě, super žena. Nevím, neumím to jakože posoudit. No, ale připadá mi to prostě jako přirozené a někde jsem slyšela nebo četla, ale tuším, že to byl Emil Páleš, kdo právě říkal a mluvil o tom taky vlastně, někde jsem to četla u Leonarda da Vinciho, že všestrannost je známkou geniality. A Emil Páleš právě mluvil o tom v té škole angeologie, že specifikace i třeba ve výchově, specifikace, jako výchova dětí k určité specifikaci je, není úplně ideální. Naopak ta všestrannost, už v tom slovu je to obsaženo, že prostě obsahuje mnohem více příležitostí, možností, otevírá se mnohem více bran a člověk může pak nahlížet třeba jednotlivosti a třeba specifické skutečnosti v souvislostech. To jo, a já jsem totiž tě takhle uváděl proto, protože mně je úplně jasný, že když vlastně začneš dělat terapie s lidma nebo chodí za tebou lidi a potřebují s něčím pomoct, tak je jasné, že se ta škála asi otvírá do všech možných směrů. Ale to, co bych rád jako zmínil, co mám pocit, že je důležité, když bych měl o tobě něco jako říct, tak bych řekl, že mě na tom jako fascinuje ta práce s těma dětma, protože ty jsi jako řekněme spojená s valdorfskou filozofií ve svém vývoji v tom životě. To znamená, máš jako velmi blízko i k dětem, rozumíš vlastně dětským duším, pokud to tak můžu říct. A tak jsme se v zákulisí i trošičku bavili o tom, jak je vlastně důležité dívat se na to dítě, jak ho vychováváme, jak je důležité se na to dívat, na to, co mu předáváme, že to vlastně souvisí i s tím, jak se v budoucnosti jako bude chovat, jaké bude mít programy, jakým způsobem bude vlastně žít. Tak možná tohle je jako velmi zajímavé zmínit, jestli to tím můžeš něco říct. Moc děkuji za tuhle otázku, protože tak to je, tak je to velmi vážné, jak je to hluboké a velmi často taky jako opakované v různých těch terapeutických oblastech. Nám je vyskočila reklama před pár dny. Pomůžu vám vyčistit nějaké těžkosti, které souvisí s dětstvím. Tak to se objevuje tak jako na všech frontách. Válečný jazyk ani nechci používat. A je pravda, že děti je moje celoživotní téma. On ten příběh můj je docela složitý. Já jsem úplně jakože neprocházela růžovou zahradou a jednou se mě ptali, co jsem dělala v mládí a já jsem říkala, psala jsem nějaký medailonek a já jsem napsala, od dětství se věnuju dětem. A ta paní mi odpověděla, Ivetko, prosím tě, ale od dětství, my třeba v mládí jsme se jako věnovali něčemu jinému, tak jsem tak malinko zapochybovala a pak jsem říkala, ne, já i v mládí, já jsem v 16 otěhotněla, v 17 se mi narodil postižený syn,
můj příběh byl fakt jakože dramatický. A předtím jsem studovala na střední pedagogické škole a brávali jsme si, bylo mi 14 let, 14-15, brávali jsme si na prázdniny dětí, na vánoční prázdniny, na letní prázdniny. No a vlastně jsem byla dítě a už jsem měla dítě. A to dětství, no, tak. Takže se vlastně těm dětem věnuju celý život. Ale když jsem začínala pracovat v mateřské škole, tak když jsem skončila střední školu, tak jsem ještě vystudovala psychologii, právě zaměřenou na předškolní věk. A pak jsem pracovala pár let v mateřské škole, takové státní, to bylo ještě před revolucí, a pak jsem říkala, končím. Nikdy už tady nechci pracovat. Tohle už nikdy nechci dělat. Pamatuju si, že impulzem bylo, že ředitelka po mě chtěla, abych na nástěnku dala Lenina. Já jsem se zeptala, proč. Bez diskuzí musí tam být Lenin, bez nějakého vysvětlení. Já jsem nějak cítila, že ty děti to nepotřebují být na nástěnce, že potřebují něco jiného. A pak jsem se rozhodla, že prostě končím. A jeden můj kamarád mi řekl, v té době jsem byla rozhodnutá, že už fakt se dětem nebudu věnovat, nikdy ve školce pracovat nebudu. A jdu na přednášku antropozofickou, že přijel nějaký pan profesor Zuzák ze Švýcarska a že bude na univerzitě přednáška. Nejdu, nezajímá mě to, nikam nejdu. Pojď, prosím tě. Nejdu, už mi to neříkej, on mi to řekl po třetí. A já jsem po třetí šla na tu přednášku a zůstala jsem úplně bavná. Jednou jsem věděla, že to mě jakože zasáhlo. A to budeš dělat? A to se psalo rok 1990. A já jsem, bylo třeba ve čtvrtek, já jsem v pondělí začínala obcházet obecní úřady a klepat. Dobrý den, nemáte nějaké volné prostory, já bych chtěla zařídit waldorfskou mateřskou školu. Oni vůbec nevěděli, co to je, klepali si na hlavu. Nemáte, děkuji. Tak jsem šla do druhého obvodu, pak jsem šla do třetího, až v tom nějakém 18. kde řekli, jo, my jsme tady, máme knihovnu starou, chtěli jsme ji zrušit, můžete. A tam jsem založila waldorfskou školku, měla jsem nejdříve dvě děti a dva rodiče. A ona potom fungovala 21 let a pak ji starostka zrušila. Bylo to prostě silné a odehrála se tam prostě taková... takové temné síly do toho vstoupily. A to už bylo vlastně po 30 letech celé mé praxe s dětma. Já měla vystudovanou i obor terapeutický, i psychologie a věděla jsem, že už nechci dělat úřednici, že už nechci dělat ředitelku. A odešla jsem vlastně, byla jsem ráda, že to tak je. Myslím si, že kdyby tenkrát k tomu nedošlo, už bych tady ani neseděla. Jsem byla fakt i vážně nemocná a vyčerpaná z celé té administrativy, z toho úředničení i z těch temných sil, které se kolem toho motaly, protože to mělo svoji sílu. Pak to samozřejmě zvadlo. Je to tak. Moje chyba byla v tom, že jsem si neuměla jak mi řekli, vychovat nějaké nástupce. Já jsem prostě cítila celou duši, že to není můj úkol. No. A celou tu zkušenost jsem pak vlastně používám doteď v terapeutické praxi, protože jsem vystudovala co tu antropozofii a waldorfské semináře v Česku, v zahraničí a mě to zajímalo a sedím v tom pořád. A úplně se otevírají, to kvete, to je jako kytka, která jenom rozkvétá a z ní vyrůstají nové ty okvěty. A souvislosti, to ohromující a ohromné. To je skvělé, tak pojďme, když tě takhle jako poslouchám, tak vlastně jsi takový jako odborník na děti vlastně. No. Tak pojďme se podívat na to, jestli teďka nás diváci, divačky sledujou. Pojďme se podívat na to, jak když o toho dítěte, a já to řeknu jako velmi jednoduše. Pojďme jako zlepšit náš vztah s dětma, aby jsme v dospělosti, až ty děti jsou velké, měli jako pokud možno co nejlepší pocit z toho, že je vidíme ve své plné síle. A teď ta otázka zní, teď dávaj pozor, jak na to? Co jsou za chyby, pokud nějaké teda vůbec jsou? Co můžeme dělat líp? Jak se na to podívat? To je krásné. To je ten návrat do ráje.
tudy vede cesta. Tudy vede cesta přes děti. Hele, biblické, dokud nebudeme děti, nevejdeme do království Božího. To není žádná nějaká biblická fráze. To je nádherná skutečnost, úplně jednoduchá. Úplně jednoduchá, úplně prostá. To je kruh, který na první pohled vypadá uzavřený, že jo? My jsme rodiče a máme děti a ty děti máme nějak vychovávat, aby byly šťastné ty děti, že když budou šťastné děti, budou šťastní rodiče. Ale my jsme děti svých rodičů a nevíme, co nás všechno omezuje a nebo jestli děláme dobře. A už se startuje pocit strachu, nedokonalosti, selhání. A pokud to tak je, tak to je to, co ty naše děti převezmou. To je naše věno. Mm-hmm. Tohle my těm dětem ty aktuální svoje pocity darujeme. A to, co je, A to, co je podstatné, je právě ten vědomý rodič. Někde se ten kruh prostě musí jakoby přetnout nebo do něj vstoupit. Ten vědomý rodič, proto já pořád tak opakuju, jakože vědomí radosti a vědomé a uvědomování a mantra, Coca-Cola, citrokola, furt dokola. A ten vědomý rodič, ale to nádherné je, že stačí, když si je vědom svých pocitů. Ty pocity tam hrají obrovskou roli. Ten rodič nemusí být znalec, vědec, pedagog, psycholog. Stačí, když si bude vědom toho, na co myslí, co říká, nepochybně co dělá, ale jak se cítí. Protože, a teď se sklene ten oblouk k těm dětem, děti v prvním sedmiletí zejména, a čím dřív, tím je to intenzivnější. Tam je základní komunikační jazyk a komunikační kód, pocitová komunikace. Oni komunikují se vším prostřednictvím pocitové roviny. Děti mají éterické tělo, jak známe z antropozofie, fyzické, éterické, astrální, pak já, tak to éterické tělo, to je možná fakt důležité, tak jenom vidět si, prostě představit jako takový obal, nebo ono vlastně kopíruje fyzické tělo. My dospělí ho máme uvnitř, ale dítě ho má vně fyzického těla. A když dospěje v 6, v 7 letech k takzvané první strukturální přeměně, v 6 letech vědecká psychologie tomu říká první strukturální přeměna, potom je puberta druhá strukturální přeměna, tam dochází zase k proměně astrálního těla, to je jedno, tak v době toho, školní zralost se to nazývá, tak v době té první strukturální přeměny dochází z pohledu vlastně duchovního k vnoření toho éterického těla dovnitř. Všichni jsme tím prošli a zůstává veškerý obsah toho éterického těla součástí našeho života. A to éterické tělo funguje, můžete si to představit jako houba. Nasává veškeré vlivy. Takové lunární síly, jako měsíc. Měsíc prostě odráží veškeré vlivy. Ze všech směrů a zrcadlí jsou lunární vlivy. A celé dětství je pod vlivem lunárních sil archanděla Gabriela. Celé první sedmiletí. To nejsou náhody. To zrcadlení a přijímání vlivů. A pak generování ven. A to umožňuje právě to éterické tělo, což je jakoby taková houba, a nasává veškeré vlivy z okolí. A protože funguje pocitová komunikace, tak to, jak se rodiče cítí, toto dítě nasaje a považuje to za své. No si myslí, že to je jeho myšlení, jeho přesvědčení. Můžu ti do toho jenom vstoupit? Jestli rozumím správně,
Já totiž ještě tam vnímám jednu asi důležitou věc, na kterou se chci zeptat. Jak se rodič cítí, je fajn, to chápu, tomu rozumím. Ale ono je vlastně i důležité, aby byl autentický v těch svých pocitech. Ano. Protože předpokládám, že to dítě, když cítí, že rodič není OK, ale rodič hraje, že je OK, tak se předpokládám, to dítě učí, že takhle se má chovat, když není OK, tak hraje OK. Je to v té souvislosti tak, jak ty to popisuješ, je to tam jako v pořádku, to, co říkám, vnímáš to stejně? Právě, to je skvělé, to je moc dobře, že to připomínáš, protože právě ten komunikační kód je jakoby v té pravdě v našem jazyku, jo? To znamená, že to dítě, čím je mladší, cítí tu pravdu, cítí ten skutečný pocit, ne to, co ten rodič hraje, ne to, na co si hraje, ne to, co přetvařuje. To dítě prostě fungují tři základní principy. To je pocitová komunikace, vzor a nápodoba. To jsou ty lunární vlivy, to zrcadlení. Uh-huh. To znamená, ten rodič, ta bytost, mimochodem dítě malé vnímá dva rodiče jako jednu bytost. Uh-huh. Jo, pak se to, když ono roste, tak pak se to samozřejmě odděluje. Takže rodič je pro něj vzorem, který napodobuje. A jakmile je v rozporu, tak se tohle to, co jsi zmiňovala, ať to nemusím opakovat, tak do toho rozporu se dostává citové tělo dítěte. Ono neví proč, jenom se necítí dobře. Něco mu není příjemné, něco mu neladí. Touhle části těla tomu nerozumí. Neumí to prostě vyhodnotit. Nemá komunikační aparát, aby řeklo, milá maminko, milý tatínku, já teď cítím, že ty jsi smutný, ale říkáš mi, já jsem veselý. Vůbec nemá ten komunikační aparát, jo? Proto ta autenticita a pravdivost je nebetečně důležitá. To znamená, že ten rodič může říct tomu dítěti, Pepičku, já jsem teď fakt smutná, jako, fakt jsem smutná, prostě pláču. Pláču, protože se přihodila těžko, protože to se děje v životě. Ano. Teď jsem smutná, ale víš, co je radostná zpráva? Že já to zvládnu a že já to vyřeším a že to zvládnem spolu. Rozumíš, víš, prostě příklad. Jo, rozumím, jo. Rozumím. A jenom chci říct, a vlastně z toho rozporu už tady máme potom na stole první nějaký tak. Program přesvědčení, které si děti potáhnou do budoucna. Něco ve stylu třeba, když je mi zlé nebo špatně, tak jenom abych to jako skrýval, protože tak je to správně třeba. Tak dobře, tak to je jedna věc. A teďka z tvojí praxe. Dělají to teda dneska vědomí rodiče nebo nedělají? Moc málo. Moc málo. Co myslíš to? Co je to? No tohle, jestli, protože víš, všude se říká, tady žijí teď a tady, tady buď jako vědomí, tady všichni, vlastně to všichni známe, ale pravděpodobně asi bude spousta lidí, kteří tomu rozumí v hlavě, nebo myslí si, že tomu rozumí, ale necítí to. A ta otázka je, že ty vlastně popisuješ ultra jednoduchý princip. Ty říkáš, když je ti blbě, řekni dětem a ukaž, že ti je blbě. Když je ti krásně, řekni a ukaž, že ti je krásně. Tak. Buď jako v pravdě vůči svým jako pocitům. Takhle to popisuješ. Ano, tak. Dobře, a když to rodiče nedělají, tak je tím pádem ta náprava velmi jednoduchá. Můžou to začít dělat ještě dneska. Přesně, to je ono. O ničem jiném vlastně nemluvím celé roky, celé desetiletí, prostě 40 let, nebo bych řekla celý život. Opravdu je to úplně jednoduché. Je to jenom vědomá pozornost vůči tomu, jak já se cítím a vůči tomu, víš co, jako vůči myšlenkám je to těžké, protože ty myšlenky, oni jsou prostě v prostoru, oni na nás, my je nemáme v hlavě, my je v hlavě zpracováváme, ale to je takové jakoby samostatné téma, jo. Ale ten pocit, ten máme vždycky v sobě. Vždycky ho máme, vždycky něco cítíme. A konec konců i čin, my vždycky něco děláme. A i ten čin někdy může člověk vyhodnotit třeba následně, jak se říká, no tak ten dřív myslí, než ten dřív koná, než myslí a podobně. To znamená, to je taková složitější oblast. Ale ty pocity máme vždycky v sobě, oni jsou uvnitř a ty vždycky jsme schopni vnímat, posoudit, vyhodnotit, uvědomit si.
No tak, jak se cítím? Tak, mám teď prostě napětí tady v čelisti, mám nějaké napětí v hrudi. A nebo jsem prostě klidná. A nebo to cítím někde v břichu. A nebo mi stvrdly nohy. A nebo mám prostě uvolněná ramena. To všechno víme. A tak, jak se cítíme v tu danou chvíli, zejména když jsme s malým dítětem, tak tohle ono ví. Ví to celým svým tělem. Ono je jeden velký smyslový orgán. Víš co, ty děti jsou prostě dokonalou příležitostí pro nás. Tohle je zázrak. Tohle stvoření. Prostě narodí se miminečko, které zuby nemá, vlasy nemá, nemluví, nechodí, je bezmocné a odkázané na pomoc někoho zvenčí. A vypadá to, že no jo, ale tak ono musí zažívat pocit bezmoci. No nezažívá. Protože ta přirozenost je tak nastavena, že ten někdo zvenčí, předpokládal stvořitel, bude natolik moudrý, že tohle ví a sklání se nad tu lidskou bytost jako Bůh. A ten rodič je pro dítě Bůh. To je krásné. A teď ti ale položím jednu silnou otázku. Jsi připravená? Lékám se. Nelékej. Dívej, popisuješ první sedmiletí, to znamená, bavíme se o malých dětech, které jsou opravdu hodně otevřené, navázané na rodiče. No. A já se posunu v tom vývoji dítěte dál a mířím tam někde třeba 10., 11., 12. až ten pubertální rok. Říkám to proto, že pravděpodobně tam ty vlivy kamarádů, prostředí, jiných rodin už je jako nabírá na síle a zároveň ta vlastní pozornost toho dítěte vůči sama sobě roste a vytváří si nějaké, už z těch svých programů si vytváří nějaký svůj světonázor. A teď, když se posunu tam, tak řeknu, jak teda můžeme zlepšit a pracovat, když třeba teď někdo nás poslouchá a řekne, dobře, tak já už mám dítě 12 leté, 14 leté, jak s ním můžu teď zlepšit ten jeho příběh nebo náš společný příběh, když už jsme v tomhletom věku? Víš co, kdybych byla moc přísná, tak bych řekla pozdě. Tak a teď jo. To můžeme zavřít a můžeme jít domů. Můžeme zavřít. A teď ti by nějací jako moudří říkali, dobře, ale nikdy není pozdě. A nikdy není pozdě, právě. Takže zítřek tohle začíná dnes. Ano, ano. Tam se dostávají ty děti i vztahy do jiné formy, dostávají se do jiné formy vztahu. S pubertálním dítětem už je rodič, nebo se školákem, rodič i učitel, protože tam už to dítě chodí do školy, že jo? Tak tam je potřeba u toho dítěte autority. No a ta autorita, víš co, u toho malého je to ten vzor a nápodoba. To děťátko napodobuje, co vidí, cítí. U toho školáka je to autorita. On potřebuje autoritu zažít vlastně, aby jakoby zase nasáhl do toho astrálního těla, ty zážitky, té autority. No jo, ale to musí být autorita prostě s velkým A, v té laskavosti, v té moudrosti, ve světle, nevynucená. Ještě taková jakože taková božská. Jo? Tam dítě vyroste, ten školák, z toho najednou si říká, a ti moji rodiče nejsou až takový bozy. Jo? A potřebuje, má prostě jakoby jiné potřeby. Když přijde do puberty, 14., 15. a překročí druhou strukturální přeměnu, potřebuje být s dospělým a s rodičem v partnerském vztahu. Jako kolegové, jo? Jako partneři. A rozvíjí se prostě, protože tam zase pracují a rozvíjejí to já, které se potom v tom posledním sedmiletí plně rozvine. No a tohle je zase příležitost taková praktická právě pro ty rodiče, jak se říká, dokud nebudeme jako děti. A děti jsou našimi učiteli, to jsou taky takové běžně používané fráze. No jo, děti, to jsou naši učitele. No ale v čem? No právě tady v tom, že procházejí svými fázemi přirozenými a pro nás, pro rodiče, je to příležitost procházet s nimi spisovně. Procházet s nimi a sebe.
proměňovat je taková jakoby teorie. Co to znamená proměňovat? No, že já si uvědomím, ty brďo, no tak před pár lety jsem pro něho byl vzorem a co jsem cítila, to napodobovalo. Jakože lusknu prstem a mám se pro něj stát autoritou, protože to potřebuje, no tak psal to tady Rudolf Steiner, říkala to tady Ellerová, teď já mám být prostě jakože nějakou autoritou. A co mám udělat? Nic nemusí dělat. Jenom si prostě uvědomí, že je člověk s takovou či onakou výbavou, mentální, fyzickou, zkušenostma, poznáním, zase jenom v pravdě. Jako jenom poctivě, no tak já jsem švec a šiju boty a šiju ty boty krásně, anebo já jsem básník, píšu básně, no a tak mi vydávají nějaké knihy a já jsem paní doktorka, to je jedno prostě, úplně jedno. Tou autoritou je vždycky, je tam samozřejmě ještě vztah jakože rodičovský. Ve chvíli, kdy dítě velmi rychle, to uteče jako voda, se dostane do dalšího období a překročí pubertu a on se má stát ten rodič jako kolegou a partnerem a my spolu diskutovat, no to je prostě výzva pro dospělého člověka, pro rodiče. On chce mít pořád to malé dítě, aby mu řekl, Pepo, teď půjdeš na ten gimpl a hotovo, jako. A prostě přes to vlak nejede, ten gimpl doděláš. Jo? Já už jsem do tebe investoval milion, tak teď už prostě tu vysokou školu doděláš. Tak to není partner. To je rodič, který se k něj chová jako k malému dítěti. Tam pak nastupuje, se otevírá škála konkrétních situací. Dítě začnou vzdorovat, začnou utíkat z domu, začnou protestovat, protože mají zase přirozeně nějaké potřeby. Potřebují mít toho rodiče jako partnera. No a nemají. A taky hledají někde jinde. A rodiče řeknou, tak pěkně jsem to byl, taky byl hodný, když byl malý. A teďko je to z něho takový nevděčník. Se dostáváme k úctě, což je velmi důležitá vlastnost. A všechno to souvisí v dětství, že jo? To, aby v pubertě, v dospělosti, v 18, ve 20 děti projevovaly úctu vůči dospělým, primárně vůči rodičům, ale taky prostě zřejmě pedagogům nebo jiným dospělým, tak to má svoje základy právě v tom raném dětství, že v rámci té pocitové komunikace žili v té úctě, vzhlíželi k tomu rodiči jako k Bohu a ten rodič si je vědom toho, že teď je v roli Boha. Já teď opravdu to děťátko prostě opečovávám tak a přestože to vypadá z našeho pohledu, že je bezmocné, ono se tak necítí, ono je šťastné. Jak moc velkou roli hraje, já se teď dívám do té věkové skupiny, řekněme k pubertě plus minus, to znamená řekněme 12, 13, 14, 15, něco takového, kde to začíná a pokračuje. Jak moc je tam důležité, aby když mluvíš o tom, buďme partnery svých dětí, aby jsme opravdu jako byli partnery i pro sebe. To znamená, já vlastně vnímám, že tam jako, jak můžu někomu jako být partnerem, když sám u sebe nevím třeba, co chci, jak chci, co se mi líbí, co se mi nelíbí, vím, kde jsou moje hranice. Jo, jako když vlastně, nevíš, jako, jo? Jak, no, jako když jako teď jenom otvírám téma, no. když ten rodič tohle teďka poslouchá, chtěl by to aplikovat, no. Tak mám pocit, že nás to zase vede zpátky k tomu, musíte si to zase srovnat u sebe, musíte se podívat na sebe. Přesně. Protože tak. I to dítě už jako vycítí, jestli ten rodič je vlastně autentický partner opět. Jestli to takhle jako je takhle. Přesně. Tak to přesně je, že jo. Proto potom jakoby ti mladí lidé anebo dospělí vyhledávají nějakou pomoc nebo terapeuta, protože si neví rady a když mají tu potřebu, tak chtějí něco jakoby vyčistit nebo to vyčištění není nic jiného než nahlédnutí. Malinko odbočím, ještě se k tomu vrátím. Ale klidně do těch svých terapií vejdi, protože jo. Myslím si, že to je důležité třeba říct něco i z praxe, kde víš, vnímáš tyhle vztahy. Ano. A říct, jak k tomu ty přistupuješ, protože mám pocit, že to téma s dětma je jako velmi důležité. Velmi důležité. To je fakt jako, že kruh v souvislosti nedá se nic od něčeho moc oddělit. Tak právě chci říct v souvislosti s tou terapií, že lidé se jí obávají, jako bojí se, že by nahlédli na nějakou těžkost, že by ji třeba neunesli, že kdo ví, co by se dověděli. Mívají velmi často
okno, jak známe, prostě jakoby za termínčko, hele, já si vůbec nevzpomínám, na, já si vůbec nepamatuju. A já, když mám ty vhledy, já už to tam vidím, že už tam vidím, že tam si něco dá. Nevím, já nikdy nevím přesně, prostě je to jakoby obraz. A i to je velmi křehké, to je velmi křehké téma. Je to intuitivní. Mm-hmm, mm-hmm. Ale když je prostě takhle navedu, tak stejně jsou to banality, jsou to úplné blbosti, které se odehrály někdy v dětství. Teď mluvím právě o té terapeutické práci s dospělými. Jo? Banality, které se odehrály někdy v dětství a normálně by jim vůbec nevěnovali pozornost. Jo? Jakože, já nevím, babička... Jo, aha, já jsem vlastně nebyla u maminky, řekne. Já jsem často byla u babičky. Já jsem měla fajn vztahy s rodiči, úplně bez vad, nemám žádný problém. Mhm, dobrý, a tak jakože jdeme ještě hlouběji. A ona si pak vzpomene, že vlastně maminka byla velmi často v práci a že ona byla velmi často u babičky. Aha, a ta babička byla na ní hrozně přísná. A ta babička je jednou praskla po ruce, když si chtěla něco vzít. Blbost úplná, jo? Ale ta v dítěti vyvolala nějaký pocit a už z toho vzniklo, to jsou ty uzly prostě, to v tom energetickém, že některá kapka prostě musí být poslední, no, do toho pohárku, aby tak, se, tak, aby se vedel. No a ty náhledy, které učení dospělí lidé při terapii, tak jsou laskavé, oni jsou úplně jemné, oni jsou fakt jako pomáhající, oni jsou odzbrojící, že ty lidi řeknou, aha, ježiš, to je úleva, no jasně, já myslela, že to bude nějaká prostě hrůza. Tak to v souvislosti s tou terapeutickou praxí, že to je laskavé a že je to velmi jemné, opatrně. Vědomí každého člověka vždycky pustí jenom tam, kde to unese. Nikdo sám sebe nepustí do nějakých prostor, které by neunesl. Proto sám sobě může terapeut pomoct nejhůř. Jo, jasně, mám nějaké techniky, umím pomoct i sobě, ale sobě vždycky nejhůř. Nevidím si na vlastní záda. Potřebuju někoho, kdo si mě otočí a řekne, Ivet, ale tady vidím, že... Aha, to já jsem neviděla. Myslím, že ne nadarmo se říká, že ta pyramida těch kamenů, všech možných přesvědčení v životě stačí, že nemusím vytahovat ty velké, že i ten jeden malinký může zbortit celou tu stavbu a můžeme mít jako kus práce hotovo. Naskočí, aha, moment. No a když se vrátím teda k té tvojí otázce, že když ten rodič by rád byl partnerem, ale neví, jak to udělat, no vždycky ví. On vždycky ví, když je rodičem, tak vždycky má tu schopnost být přesně v té roli, ve které se ocitá to jeho dítě. Když je dítě miminko, tak rodič je schopen být tím bohem a být pro něj vzorem, který bude náporovat. Když je školák, má vždycky schopnost být tou laskavou autoritou s tím, co má, s tím vybavením, co má. Jenom stačí být jako přijmout to, co je teď. Tak to je teď. Teď jsem švec, šiju boty, teď já šiju krásné boty. No, teď to je nádhera. A jestli to moje dítě nebude švec, vůbec nevadí. Bude třeba lyžař. A radost z toho, že všechno se může rozvinout jakkoliv. Když má dítě v pubertálním věku, mám být pro něj partnerem, no tak teď umím to, co umím. A tohle je moje dítě a já ho mám rád a já se s ním můžu povídat a já mu můžu rozumět. Můžu říct potom příklad s vlastními dětmi. Já mám pocit, že vlastně popisuješ a vkládáš teďka hodně do toho důležitou věc a to je vlastně vlastní hodnota. Čím víc a lépe vlastní hodnotu cítím, tím jsem autentičtější vůči svým dětem a oni velmi dobře navnímávají, s kým se baví. Mm-hmm. Taky důležitá věc, co jsi zmínil. Víš co, taky se velmi mnoho mluví o tom. Buďte si vědomi své hodnoty a musíte se mít rádi a ocenit sám sebe. A ve chvíli, kdy my použijeme, už v tom jazyku je to obsaženo slovo hodnota, tak nám naskočí obraz něčeho fakt jako vysokého. Tak to musí být jako Michelangelo nebo Beethoven. A já to já nejsem. Tak já asi nejsem dost hoden. Proto i tady bych byla jakoby velmi opatrná, že nemusíme tomu říkat hodnota, můžeme tomu říkat prostě
radost z toho, co jsem. A že jsem tak, jak jsem. A narodili se mi děti. A já jsem Švéc. A ty děti mám rád a umím něco. No a to, co umím, je krásné. Pořád jsme u radosti. A být si vědom té radosti. V jakýchkoliv okolnostech, jestli je to Švéc, anebo je to Michelangelo. Jo? Já nádherně teďka hluboce přemýšlím nad tím, hodnota je pro tebe vlastně, jak to říkáš, radost z toho, co jsem, kde jsem. No. Jo, to, že dneska říkám tohleto, já za týden se dovím něco nového, spojí se mi to do souvislosti a budu říkat, ne asi jako snad protiklady, ale něco budu vědět nového, budu vědět něco víc. Budu říkat zase malinko něco jinak. To jo, to je v pořádku, ale teď je to prostě tak. Takže to je odpověď jakoby na tu otázku, jak komunikovat v roli partnera, co by rodiče s dospívajícími dětmi. A víš co? Já ještě položím jednu otázku. Těžkou? Ne, já přece dávám samé hezké. Víš, dřív než si uděláme tu meditaci, protože jsme se tady spolu bavili o tom, že bychom udělali pro diváky, že bys vedla i nějakou jako meditaci, protože já myslím, že to je moc fajn. Ale ještě jedna otázka je, pojďme se posunout, kdy rodiče už mají opravdu dospělé děti. Mm-hmm. Jsou to už jako opravdu dospělé děti a chtěli by třeba zapracovat na tom vztahu, nebo vůbec jako cítí nějakou potřebu se tomu ještě jako věnovat, něco tam třeba je, co ještě není. Co by chtěli zlepšit? Kudy tudy? Myslíš, chtěli by zapracovat rodiče na vztahu, nebo? No tak třeba rodiče, jo. Nebo i ty děti, jakkoliv. Je to zase o tom samém. Jak si popisovala dítě versus rodič, rodič versus dítě, tak teď jsme akorát jako posunuti do opravdu jako už dospělého věku. A tam mají všichni svoji hlavu. Tam mají všichni svoji hlavu, no. Víš co, to bývá zpravidla situace, kdy už ty děti odešly z domu. Takovou popisuju. Což je taky velmi zdravé a přirozené. Ony, když zůstávají pořád doma, tak nedovolují tomu rodiči se stát tím moudrým starcem. Jo? Protože pořád jakoby vychovává, nešlapej mi tady, umyj si ty boty a já nevím co. Jo? Promiň, odešel v 35 už konečně z domu, ale pořád mu ještě tak trošku péru o víkendech. Tak, no a to jsou právě, víš co to je, to je to úskalí lásky, jakože já ho miluju, tak já mu pomůžu. No, to je jeden takový příběh, se právě uvádí, že maminka milovala svoji dceru, milovala všechno, všechno jí odpustila a všechny její prohřešky prostě někde jako žehlila. A pak se z té dcery stala nějaká vražetkyně. Extrémní příklad, jo? Protože to je pro rodiče taky ta příležitost, taky ta výzva. Proměňovat se i s tím dítětem a zůstat, protože my potom vstupujeme do té fáze stáří a děti mají svoji cestu, že nemáme za ně odpovědnost, to jsou samostatné prostě osudové linie, jo. To je taky náročná fáze, ale velmi krásná. Jo. Ale v dospělém věku spíš myslíš, že je to hodně o tom asi jako láskyplně vidět tu cestu toho svého dítěte, a pokračovat si v té svojí, plné odpovědnosti za sebe. Nechat opravdu, nechat jako dovolit mu samostatně existovat a samostatně se rozhodovat, přestože víš, že pokud se vydá cestou A, tak ty máš s tou A tolik zkušeností a že víš, že to není dobře. Kdo ví? Tak, jasně. A teď my nevíme. My máme jenom zkušenost nějakou. A zpravidla ty rodiče chtějí přesvědčit to svoje dítě, že fakt už jsem tady Pepo šla. Touhle cestou fakt už jsem šla, už se jí nedávej. Jo? Já vždycky používám, možná, že tohle může třeba divákům pomoct svým dospělým dětem, že ano, já ti opravdu rozumím. Chceš se vydat touhle cestou, příklad A, já tou cestou opravdu prošla.
několikrát. Vím, že je prostě neprůchodná, ale máš naprosto svou. Nikdy se moje láska k tobě nezmění. Nikdy. Nikdy nezmizí. Já mám jedinou povinnost říct ti to. Mám jedinou povinnost ti to říct a pak tě budu milovat úplně stejně, když se jí vydáš, protože, jak říkal Petr, nevíme. Pro tebe třeba průchodná bude. Mně to trošku zní jako programování. To je jako můj takový jako osobní postoj. Mm. Víš, protože já si neustále, teď jak jsi o tom mluvila, nic proti tomu, ale promítám si v hlavě tolik úspěšných a schopných lidí na světě, kteří v určitý moment se vydali cestou ad absurdum, a protože tomu tak hluboce věřili, tak se jim to prostě podařilo. Tak snažím se z toho teďka si vybrat i něco jako pro sebe, protože mě to takhle zní, ale jako rozumím, kam jako míříš. V podstatě chceš jako láskyplně asi poradit, jestli to takhle jako vnímám. No ne, spíš je to jakoby moje záchrana. Já nepotřebuju poradit. Já zůstávám v hluboké důvěře, že to dítě, dospělý člověk, ví, co dělá. Jo? Chce tudy prostě jít. Nemusí to být cesta A. No jo, jenomže já, kdybych to neřekla, tak já bych se necítila. To dělám vlastně jako kdyby kvůli sobě. Dobře. Jo? A to je potřeba taky říct. To je výborné, že jsi to zmínil. Protože i to tomu jakoby dospělému člověku řeknu. Víš co, já jakože mám fakt jenom povinnost vůči sobě. Říct, možná i vůči tobě, že já mám tuhle zkušenost, že já jsem prošla, ale ne touhle podobnou cestou. Uh-huh. A podobné není stejné. To mi je, jenom mně to připadá, že je to stejné. Vůbec to tak být nemusí. A zůstávám v hluboké důvěře, že pokud se rozhodneš pro tuhle, to všechno je v pořádku. Vnímám. Víš? Jo, rozumíš? Teď už jo. Jako to trošku... To bylo dobře, že jsi to zmínil. No tak vidíš. Víš co, to je právě výborné na komunikaci. Jak kdybych se jela dneska ve vlaku a takhle si prostě přemítala, že no, to bych mohla o tomhle se zmínit. Nikdy by mě tohle nenapadlo. Já bych to nemohla vymyslet. Ta komunikace, to je právě to proudění těch myšlenek. A řeč vlastně není, víš co, to je, to přichází prostě odjinud. Přichází prostě odjinud. Ale jenom když jsou dva lidi v kontaktu, jenom když spolu o tom mluví, tak se najednou zpřístupní nějaký obraz, který já potom můžu použít v řeči, protože ty myšlenky se... To je úplně jiná kategorie, než je vlastně jazyk a řeč. Dneska to téma, to je teda jako jízda, protože ti řeknu, jak vlastně jsme prošli od toho dítěte až po toho dospělého, tak si uvědomuju, jak je to vlastně kus jako poslání a práce s těma dětma. A že asi, když si člověk vzpomene na výchovu, nebo diváci si možná vzpomenou taky na svoji výchovu, jak si uvědomujou, jak moc je to akce v reálném životě. Je taky pár lidí, že i se tomu brání, nechtějí tohleto, hrubě zjednodušuju, nechtějí tohleto slyšet, protože už mají za sebou výchovu a už vědí, že nic na tom nemůžou změnit a tohle se jim třeba jakoby nepodařilo. Jo? Ani to nevadí. Jakože nikde není. Všechno, co se odehrálo, všechno dělal člověk nejlíp, jak mohl. A to fakt je pravda. Tohle je přece skutečnost. Jo? To myslím, že mimochodem je zase velice důležité, abych jako zmínil já to, co jsi teď řekla, abych to jako znovu zopakoval, že my opravdu jako konáme v danou chvíli to nejlepší, ano. Co dokážeme. Ano. A to je tak... to, pochvalme se za to, a tady jsme u hodnoty, byť to nemusí vypadat jako hodnota, tak je to velmi důležitý moment. No, protože myslím, že pocit jako viny vlastní je velmi nízká vibrace ve smyslu potom bolesti a nějakých dalších jako souvislostí, takže určitě jo, určitě jo. Pocit viny a neviníme strach. Neviníme se. No. A strach vlastně neudělat bez nova další chybu, nebo protože ten strach je opravdu mocné téma. Já jsem o tom mluvila vlastně v nějakém posledním videu, které tady u vás publikovalo, že to opravdu je největší epidemie světa. A to tak vypadá,
zase říkám, znovu se o tom mluví, že strach a že snižuje vibrace. Ale co to je jakože prakticky? Jakože to působení těch temných sil, ne, nejsou prostě temné, těch arimanských a luciferských, protože luciferské jsou jakoby světlejší, tak ono na nás působí, jakože působí na člověka, ze všeho zleva, zprava, zhora, zdola, ze předu, ze zadu. A chtějí, jakože ten, oni tak nastějí, že to je Mephisto, jako pojď, dej mi tady kapičku krve. Ten Mephisto touží vlastně po lidské krvi, to je ten Ariman, jo, který se k ní nemůže dostat. Tak po ní touží. Celé ty předchozí léta, kde šlo o krev, jo, to byl úplně mefistofelský obraz, jo, tak se k ní může dostat právě, když toho člověka jakoby oslabí, strachem, že on si řekne a dost, jdu na Mephisto, tady podepíše. Jo, Faust. A to jsou síly, které prostě působí pořád. A my bychom řekli, nebo letos marzický rok, je, tak to abychom se báli, protože nám tady působí Archanděl Samael, a to jsou arimanské síly. Ale kdepak? Jsme tady my jako lidská bytost a ten Bůh to zařídil tak, že oni ty luciferské a arimanské síly nemůžou všude. Oni to mají v tom našem těle tak trochu jako, že nemůžou. Páteř je zastaví, ze spoda bránice je zastaví, z hora obratel první atlas je zastaví. A co nám zůstane? Nám zůstane vlastně střed toho těla, hrudní koš, jo? Tam je, jak se říká, musíš do svého srdce. No co to je? To je ten prostor, dutý prostor uvnitř fyzického těla, do kterého, které je zařízeno v přírodě tak jednoduše. Tak to Bůh zařídil, že tam Ariman a Lucifer nemůžou. Můžou, pokud se na to vykašlem. Tak prostoupí, pak onemocní. Orgány, které jsou uvnitř, tam už souvisí jako žaludek, játra, srdce a podobně, plíce, jo. Tam jde Lucifer po dechu, takže plíce. Tak. A my máme tu moc, to prostě vědomě, jak se říká, už to je takový protimluv, jakože vědomě si uvědomovat. Aha, tak tam ty nemůžeš, tam vy nemůžete, kluci, tak to je úplně, to je jako vy v pohodě. A pak jsou různé jako hry, techniky, nebo říkáme tomu meditace, že si prostě tam posadíš světlo a že si tam to světlo rozzařuješ, anebo že ti pulzuje, protože ta pulzace, to je obraz jakoby života, přírody, všechno, že je v pohybu, všechno pulzuje. No tak si prostě hrajeme jako děti, dokud nebudeme jako děti. No tak si tam budu hrát s nějakým balonkem prostě světelným. Mm-hmm. A tam ten Lucifer a Ariman nemůže. Mm-hmm. A mohli by se rozkrájet. Tak nás prostě vesmír zařídil. No a tohle nám umožňuje vlastně jakoby to poznání v té duchovní vědě. A to je pak věda. Víš co, to není žádné. A jsou mala také vlády. Já se jako nevysmívám, jo, ale to není žádná legrace, protože my můžeme vstoupit do těch astrálních světů, kde je ledasco. A je to, a může to být náročné. Proto to poznání je moc, protože ve chvíli, kdy víš, co je co, co to může znamenat, co to může obnášet, tak si s tím poradíš, i když vstoupíš s těmi vhledy do rovin, které vypadají, mají taky svoje hierarchie, vypadají náročně. Tak to jenom k tomu tématu strachu v současné době. Víš? Já myslím, že se nám to k těm dětem určitě hodí, protože kolikrát jednáme s dětma jako z pozice třeba vlastního strachu, tak to myslím, že by bylo určitě dobře. A když jsi mluvila o té meditaci, já myslím, že bychom ani neměli zapomenout. Tak co kdyby přišla teď správná chvíle už ji vyrobit? Dobře. Já jsem si žádnou extra nepřipravila, ale vnímám, že... Dobře. Nás povedeš. Takovou meditaci klidu, protože to je ta...
A to je ten protipol vlastně. To potřebuje meditaci klidu určitě. K tomu strachu nebo k tomu chaosu, ve kterém se ocitáme. Tak potřebujeme. No tak se zasoustředíme na ten prostor uvnitř pod hrudním košem. Vždycky je úplně nejdůležitější dostat tělo do relaxovaného stavu. Učím lidi takovou velmi jednoduchou techniku, že najdete si před sebou nějaký bod, tak přibližně v rovině očí, na ten bod se chvilku dívejte, stačí pár sekund a potom pomalu zavřete oči. A pocítíte, jak se vám uvolnili oční svaly. To si jenom uvědomte. Otevřete ty oči, díváte se na ten bod a ještě jednou pomalu zavřete oči a teď cítíte, jak se vám uvolnili oční a obličejové svaly. A to úplně stačí. A teď vědomně, jako výtahem, jako děti, nechte to uvolnění sjet dolů až do celého těla. A máte tělo v relaxovaném stavu. A teď vaše vědomí úplně klidně přijímá skutečnost, že vždycky, když je tělo v relaxovaném stavu, tak se v něm startují regenerační a uzdravující procesy. A tak málo stačí. A vždycky, když je v relaxovaném stavu, tak má propojeno podvědomí s vědomím, to vědomí s vnitřní moudrostí. A teď v tomhle relaxovaném stavu se zavřenýma očima si jenom uvědomte ten svůj prostor uvnitř těla. Za těmi žebry, za tím hrudním košem, omezený hrudním košem a páteří. A tam je ten váš prostor. Ten je váš. Tam nikdo nemůže, když ho tam nepustíte. A tam je uvnitř taková kulička světelná. Taky tak jako s nádechem nechte stáhnout úplně to malé kuličko, jako kdybyste nasáli veškeré světlo. A s výdechem nechte rozptýlit a nechte rozptýlit do celého prostoru, do celého těla. Dovnitř i ven. S nádechem ho stáhnete, načerpáte a s výdechem vyzáříte ze sebe ven. Nejenom do toho vašeho vnitřního prostoru, ale do celého těla. Nahoru, dolů, do stran. Takových nádechů si pak můžete udělat, kolik chcete. Stačí pár. Nadechnete a stáhnete, vydechnete a roztáhnete. A taky si uvědomte svoje éterické tělo, které je dobré tak trochu stáhnout, nepustit ho úplně daleko kolem sebe, aby nenasávalo ty vlivy, které už nejsou vaše, ale tak si ho vědomě hlídejte. Ono kopíruje tělo fyzické. Tak si uhlaďte svoji auru. Můžete normálně rukama, můžete to jakoby vidět před sebou. Můžete to udělat i nad sebou. Uhlaďte si svoje energetické pole. A vědomě si dovolte, že teď je úplně v pořádku. Teď jsem v klidu. Tak to je. A tak, ať to prospívá mně i všem zúčastněným. Jsem si odpočinul. No,
Tak co říct na závěr? Mně přijde, Ivetko, že to je velké téma děti. Mám pocit, že to bychom měli ještě rozvíjet. A já věřím, že dneska jsme pomohli třeba těm, kteří měli nějaké otázky, nějakou inspirací. A moc ti děkuju za všechny ty informace, za to povídání. A ať se ti daří. Děkuji, děkuji taky, děkuji za pozvání, kež se tak stane. A ať se daří i vám všem tady, je to tady krásné. Děkuju. Taky děkujeme.